Wir haben 9 Menschen. Zeptali jsme se 9 lidí z Trojzemí na jejich život. První otázka zněla, proč mají rádi Trojzemí? Proč se jim tu líbí? Warum leben Sie gern hier? Ich sehe das als große Chance, dass wir uns gegenseitig vernetzen. Myslím si, že Trojzemí, tak jak ho tady máme a vnímáme, je úžasná studnice nových poznatků. Und wir lernen voneinander. Myślę, że Bogatynia ma duże szanse na to, żeby się rozwijać. Například i v tomto projektu vidím takový ten posun a možnost se dál rozvíjet. Die zweite Druhá otázka zněla, co si přejí? Sie sich. Co by se mělo zlepšit? Jeżeli nie podejmiemy odpowiednich działań na teraz, to pozostane tutaj czarna dziura. Nic nie będzie. Prostě já tohle nemůžu pochopit, proč tohle to nejde prostě vyřešit. Und die dritte Frage. A třetí otázka směřovala do budoucnosti, co si na Trojzemí přejete? Dreiländereck. Für die Zukunft würde ich mir wünschen, dass wir natürlich die Infrastruktur weiter ausbauen, um Tourismus, Gewerbe, Industrie weiter voranzubringen und auch an dieser Stelle weiter und weiter zusammenwachsen. Ich glaube aber, es ist sehr wichtig, dass wir trotzdem diese Zusammenarbeit noch intensivieren. Żeby po tej transformacji każdy z nas miał zapewnione tutaj miejsce, byt, pracę i możliwość godnego życia i tworzenia właśnie tego regionu. A nyní je řada na vás, abyste nám sdělili svůj názor. Své návrhy a nápady nám můžete posílat na adresu www.trialog.vision. Ihre Meinung mitteilen.